Vítám vás a co nejsrdečně zdravím u dnešního streamu, který je trošku netypický, protože hraju demo Viva Slovakia, chystaného slovenského GTAčka, což je dílo tří Slováků, Romana Lipka, Jaromíla Mika a Samuela Potiska. No, on jich je víc než tři, jak tak koukám, jak snáky. Prostě celého Viva týmu, jejich 9, 12, 12, možná 13. No, hra. Hra se, je to zkrátka chystaná akční hra z 90. divokých 90. 90. let. Odehrá se ve fiktivní Bratislavě a jste hrajete za roli taxikáře, který prostě se nějak pohybuje jako agent na pomezí dobra a zla, tedy zločinu a nějaké ty informační, slovenské informační služby, tedy policie a tak dále. Dojme se na to podívat, jak to vůbec jede, no. Dáme pokračovat. No, citáme se tady v role tohle týpka, který mi je tak trochu podobný, akorát, že mě už není dávno 30. Narazíme prý i na brutální bugy a td. Tak se pojďme podívat, jak je v pohybu. Hra jede ve Full HD a nevypadá vůbec špatně, jo. Jdeme se podívat. Nemám tady žádnou mapku, takže můžu i běžet. Podíváme se tady k popelnicím, ke kontejnerům, tak. Tam radši ne. Tak nám. Hra obsahuje i slovenský dubbing, tady někdo. Co pak, ty jsi se celá vylil tady, co ty? Ty jsi vylil hlavu, no. Ale v pohodě. On si zapískej. No, my se tadyhle půjdeme podívat. Tady bychom mohli... Ne, tady jsme narazili do nějakého omezení. Tedy zdi, jak, pojďme sem na světlo pod lampu, protože jak se říká, pod svícnem je největší tma pro zločin. Tady nějaký pán sedí na lavičce, no a jsme se objevili. Co? Co chceš? Chceš nějakou pětku, jo? No, počkej, ještě přijmu eura, kamarády. To uvidíš. Tak. A jdeme se podívat sem. Říkám, je to demo, takže... Si ještě tady trošku zpomalý myš, aby mi to tak, ten obraz tak nelítal. Samozřejmě kamera je taková volná. No, tady MBčko. Nějaký pěkně rozsypaný, to už je nepojízdný, ale... Co by za to dneska dali, že jo? A co tohle je, 105 nebo 120, no to... Klasický devadesátky, jo, tady se potkáme ještě s Ladou Žigulem a těmhle autama určitě. O, oh, tady opět boom, smbác, tady. Tady jsme zakopli, nemůžeme jít. Tak sem se taky nedá jít, tak. Budeme se podívat tady na tu stranu. Je to tady teda temný, jo, ale to osvětlení vypadá na to, že to jede... Unity, game over, tak už se nám i rozednilo, takže to střídání noci je a světla, to je, aby to ukázalo, tady 12.3, aby to ukázalo ty možnosti ty hry. A nazdar, čusák, lidi, bambus, se noci asi nemůžu, ne, ne, tady tam zaříznu do stolu, ježiš. Můžu něco dělat, ne? Tady to není jak v GTAčku, abych mohl se ještě prát tady nebo podobně, jo. Hra světla stínu. Stínů.
tak je to pouze demo, ukazuje to takovou tu demonstraci. Demo pochází dle tvůrců z kterých je teda 12-13, jo. Což ne, takovouhle hru není moc, z roku 2021, tedy je rok starý, tak co, tady můžeme, by to sám nespadlo ta lávka, co, můžu skočit, jo, jo, na koko jsem spadnul, mám zdraví, nemám, jo? Já jsem zdravý jako řípa, hop, už zase skáču přes skalu, že, takže, si to tady šineme po tom bratislavském sídlísku. Ej, pane Čislava, vidíčan, já si poskočím. Jo, to byla doba vidíčan, skupiny vidíček a těle těch, že jo, elání, jo, to. Ty už hráli za komoušu, tak. No, pojďme se podívat dál tady. Jo, tady můžu, ne, vidím tam ty tyčky, tak tam mě to nepustí, tam ne. Tam prostě ne, tam se nedá se otevřít, tady taky nikam nemůžu, zatím dobrý. Zběhnu zpátky, jak se nám načítají ty kosky, jo. Tak zase nám padla tma, trošku se nám to rychleji střídá, jde na noc, ale aby to taky prostě vypadalo, ta noc. Co je, nepustí tě stará domů, nebo co, hop. Hra nevypadá vůbec špatně, jo? Není to finální produkt, tak se nebojte, tady někdo zapomněl koberec, vypráskanej, jo. Nemůžu nic vůbec, já na interakce, dobrý. Wow, já jsem tady hodil držku. Koš odpadkovej, ne? Já jsem taxikář, nejsem výběrčí košů. Tak nějak by to mělo dávat představu, co tady je, tak wow, tady jsem do toho nabořil se, ježiš, já mám vypito, můžu přesto, nemůžu, a co tady, můžu, no wow, to je hustý, hop, na garáž, jo, a můžu na střechu garáže, já to můžu, tadyhle spadnu dolů, no to bude, wow, jo, dobrý. Garáže, klasika. Tady nikdo nekal 12.3, ale co z ní vykládá? To bude nějaký proviant. To jsou 90. třeba přivez videa, jako z Rakouska, jo? To tenkrát frčelo. Smola, no škoda, ale je to smola na ty autě. No, smola je. Že ta hra prostě nenabízí více. Tak je to demonstračka, demonstrativní takový demo. Ukazuje to, co to tam všechno bude tady. Alo, slečno. Slečno, kam jdete? Jo, nebo to je pán? Ježiš. Pozor, tady vás je, teda jako. Co to tadyhle, jako tady, jaký, tady máte nějaký větrník, nebo co tady chodíte? Skočím pro mlíko koupit. Mlíko, sýr a rohlík. Já. Bim. Do ryti, jo. Uskáču jako drak přesto. Tady jsem prošel. Wow, to, bořím se do zdi. Trošičku se bořím do zdi. No, uvidíme, já si myslím, že tohle si jako svý místo určitě najde. Vypadá to lépe než ten český projekt, který připomíná Mafii 1. To teda musím říct, grafika se mi poměrně líbí, jo. Ty optimalizaci, tak já to jedu na docela silné kartě, tak těžko se k tomu můžu vyjádřit. A tady, co pak ten kruci tady jsem hodil, ale rypáček. Stupy to nenechává, dobrý, skočíme, hop.
No to tráva nevypadá, ty kytky nevypadají taky jako duriti. Jo, no to psali to i spoustu svěrázných slov. A pozor, jsme u ty malůvky, jo, a tady se můžeme jenom tak koukat a je, tam už je provoz, nemůžem se tam dostat, ne. Ne, já ji si rozbiju, čumáček. Ups, tady přes auto skočím dolů. Má to i slušné zvuky, slovenský dubbing. Vypadá to zajímavě, ale moc toho to demo nenabízí, jo. Je to spíš taková hodně alfa verze, prostě jenom takový ten výcud z ledu a podobně. Ještě není nic hotového, nic dokončeného a tohle to je prostě demo Vivat Slovákia a ten park je libovej, jako to se mi líbí tady. Fontána mládí, můžu tam skočit? Nemůžu. A nemůžu tam, ne. Můžu to akorát oběhnout, tady běhat okolo fontány nebo kašny, jo. Zor. Oh, wow, tyjo. Jak se rozplácnu, jo. Tady to jsem to proběh. Wow, tyjo. Ne, neproběh. Co tohle? A tam hodím. Úplně udělám tam holubičku. Jo, to. Doriti. Pink, wow. To na mě baví, no. Jo, tady si můžu skočit panáka, jo. Ups. Ještě jednou, to tam napáním. Ještě jednou. To je super. Měl tady nějaká kočka. Co tadyhle ten dělá týpek? Už nebudeš pít. A jak se ztratil, tyjo? No už nebude pít, protože ten se ztratil jako v čase úplně, jo. Ten je pryč. O, a tady hodím další mrchu takovou, jako. A to se mi jako líbí, ale jo. Ty pády jsou jako. Džu, jak se zaháknu, prej do rytě a rozplácnu se tam, jo. No super, jako. Vypadá to dobře, graficky. By se mi to líbilo, to by i stačilo, takhle, ale záleží, co to bude taky za děj a tyhle ty věci příběh. Rozhodně věřím, že si autoři dají na tom záležet. Protože gangsterka, to je prostě o příběhu, že jo. Daniel Vávra by mohl vyprávět. Já tě zdravím, Robo Bloxmane, je na tom odkazu dole pod videem, jsou tam stránky tvůrců a odkaz na Steamu. Hraje na Steamu, je to pouze demo, je to taková demonstračka, co ta hra umí a na co bychom se mohli těšit. Já tady zkusím vlít do ty garáže, jo. Jo, tam tady můžu, ale on tam nic není. Neparkovat, jo? A ty jo, tam hodím, ty jo, na to zábradlí, ty jo. Jo, tady líbu zase. Pozor, ty jo, to se mi líbí ty kolize, jako. A ještě jednou, jo, ty jo, to je. Do ryti, ryť, anebo ryť. Jo, a když to takhle pauznu, tak tady čas, jo. Čas můžu, vidíte, můžu, jsem pánem času, pozor. Pokračovat dám. Takhle, když to vypnu, jo, tak můžu, jsem pánem času. Já chci, aby bylo pěkně. Chci, aby bylo poledne. Dám pokračovat, jo. A napálím to do toho auta. A běž, učíkej. Ty pohyby, ty postavy se mi docela líbí, jo. Jo, ta fyzika toho pádu je taky docela fajn, jako není to tak zlý, viděl jsem mnohem horší a tohle to je opravdu alfa verze, jo, demo. Bim, takhle, džu, to je smůla tady, smůla, oko, já rozhodím nohy úplně a pak jdu úplně na break, jo, jak na break, jo, jak se seberu, jo. To se mi líbí, ještě jednou, rozběhnu se a tu, bim, jo, super, tyhle.
úplně na break, tady si říká hodím. O, a tady jsem, tady je nějaký bůh, tady se nějaký číslo auta ve vzduchu, hustý, já jsem, to je hustý. A teď jsem to i proběh, jo, a už je zase tma, ale ty stromy vypadají fakt dobře, jako ten, to má jak v pytli, jako. Už máš pro mody, jo, 2,62 do Eurotracku, to je dobře. Mnohem lepší je ta hra, tady někdo zapomněl kola, jako. Jo, a to na nich hodí úplně, se tady zahák. A už je tady ten týpek, zase se tady objevil. Pozor domů, on už nebude chlastat, no, můžu něco dělat, nemůžu nic, no. Ale, tyjo, ten mi je podobnej, ale. Kudna, tady padají i tvrdý výrazy, takže hra bude určitě mít nějaký rating jako 18, no znáte to GTAčko taky, a jo, zase jsem zahák. Hrajou i děti, ale dobrý, jako dobrý, hustý, jako fakt hustý na tři prsty, jako je to pěkný. Za mě fajné, posuneme čas. Jsem vládce času. Mají kurzujou lidi. No, jako moc tady toho není, no. Ukázka, to je dobrá, jo, pro představu, ale dělat se tady moc nic nedá. Takže to je asi všechno. To je asi všechno, boom. Jo, jak když, jako tu kolizi, jo. Bim, počkej. Tu, jo, nic. Pů, nic, taky, a okola. Tu, jo, jak to tam hodím, jo, ty jo. Jo, hustý, jako. Hustý, o, nemůžu přeskočit tady. Jo. Čas tady běží, jako. Dost rychle, jo. Můžu tady dolů. Tak, jsem zase v těch garážích. A mě dobrý, tak. Vyvat Slovákia, GFX demo. Je z roku 2021, ze 4.12. Kolo nemůžu vzít vůbec nic, tady se nedá, bohužel tady se nedá vzít nic, tady nemůžu ani vyskočit, tady akorát spadnu za tím autem, že jo. Wow, tyjo, jak jsem to tam zařízl do toho auta, jo. Hustý, ty kolize. Wow, no, je to demo. Čuva, který hodím na break, jdu. Breakdance, jako. No a ukončím to tady v parku. No, to je, moc tam toho není v tom demo, moc tam toho není, ale takový jako první nástřel bych to bral, jo? První nástřel. Jo, když se podíváme na ten čas, tak to je opravdu. To jaký motiv Woodbine má motiv piana. Pro mě to bude asi všechno, tady prostě víc nic není. Tohle je připravená hra Vivat Slovakia, hra od Vivat týmu. Odehrávající se v 90. letech ve fiktivní Bratislavě, tak jsme si aspoň udělali obrázek. Motiv ty kazety je taky takový pěkně dobový, to už magnetofonové kazety, ty už jsou dávno pryč. Rychlost času, tady se dá ještě vyměnit. Žádná, normální, tak takže já si dám tadyhle tohle a můžu klidně pokračovat, jo, pít a jedu. Děti si tady hrajou, jo.
Dobrý, dobrý. Já se tady můžu procházet, jo, je to. To tady budu chodit jako debil, že jo, to jsou tady děti. Pozor, kona. Jo, jo, tyjo. To je hustý. A tady ping, no to nezakopnu. Tak, tady. Proběhnu. Tady o to jsem se zahák. Normální čas, jo. Když nastavíte, jo, vypadá to fakt libově, tohle. Tohle by se mi líbilo na Slovensku, opravdu vypadá, že se rodí tam nová velmi dobrá hra, tak za mě to všechno dneska živě, Vivat Slovakia, chystaná hra ve stylu GTA ze Slovenska, tak děkuju tvůrcům, děkuju všem, kdo se přišli podívat a kdo tohleto video ještě uvidí ze záznamu celé až sem a ode mě to je vše. Co k tomu říct, hra vypadá takhle, jak vypadá, nějakou představu nám to dává, samozřejmě ty nároky určitě má svý, je to nějaká ta alfa verze a ode mě to je vše, takže naschle, čau a mějte se fajnově a hrajte hry, dneska to bylo krátký, ale tam taky moc není, tam nemůžete dělat nic, jenom to proběhnout a ten park, ale nástřel jako první, dojem dobrý, mám z toho dobrý dojem, zajímavá hra určitě. Doufám v pěkný příběh a tak, takže mějte se krásně, naschle a čau zase příště, buď to u tutoriálu, nebo nějaké zajímavé hry, jako je třeba tohle demo Vyvat Slovakia, jo, na plnou hru si ještě hodně dlouho počkáme. Takže mějte se krásně, naschle a čau zase příště, tady u mě.